Dobrý den, milí přátelé. Já se jmenuji Helena Třeštíková, jsem režisérka dokumentárních filmů. Zabývám se především takzvanou časosběrnou metodou, to znamená, že pozoruju své hrdiny další dobu. A ráda bych vás pozvala jednak na masterclass a jednak na projekci mého filmu. Obojí bude 28. srpna tohoto roku a masterclass má název Časosběr jako příběh a měla by být od 12.30 do 14.30 v prostoru v bývalé kočárovně. A potom ten samý den, tedy od 20.30 do 22 hodin v sále jízdárny bude promítán můj nejnovější film, který se jmenuje Anny. A je to takový příběh dámy, která v 46 letech se rozhodla si přivydělat tím, že bude dělat pouliční prostitutku, což není tedy úplně obvyklé. A vlastně jsme jí natáčeli její život 16 let. Tak vás moc zvu, budu tam, můžeme si popovídat a doufám, že vás to zaujme. Budu se těšit.